Dámy a pánové, vyfotíte mi váš popit, jaký máte doma na Instagram a pošlete mi ho, anebo mi tam označte, jo. Tady máte můj Instagram a já vám to klidně přesdílím a vyhodím vám, jaký mám já popit. Dámy a pánové, spousta z vás má doma 100% popas, teda popit, jo, ale my si dneska zahrajeme hru popas, která je extrémně satisfying, protože tam bude milion druhů popitu a dámy a pánové, do komentářů mi napište, jaký druh popitu máte doma. Já mám dinosaura, s vámi zajímá, jaký máte vy. By the way, stalo 105 milionů hráčů, sakra, a nám už zbývá nic jiného, než se do toho společně vrhnout. Popas. Kámo, já jsem připravený na to poklikat všechny ty kuličky a pořádně se vysatisfyingovat. Jo, takže já mám ten popit ještě nejdříve složitý kokos a teďka už mi nezbývá nic jiného, než poklikat všechny ty kuličky. Musím dát sluchátka, protože tam jde hlavně o ten zvuk, který tam slyším, jak to všechno kliká krásně, ježiš, to je super. Nemůžu si nějak ještě hejbat, nemůžu, jenom to můžu prostě poklikat klasicky. Ježiš, to je super, počkej, a tady ještě dvě kuličky. Let's go, co je tady tohleto za popit? Takže tady pojď fakt o to, jenom že budu klikat všechny kuličky v popitu a kámo, ale vem si to, že ty můžeš mít jak doma ten popit, který budeš normálně fyzicky, že jo, klikat, tak i popis sakra tady ve hře, který budeš klikat tady mé myší nebo prstem a již ono to je super, prostě je to extrémně, už to nějak zrychlí, jo, to můžu i takhle jakoby projet ty koko, to nemusím ani klikat, víš co. Jo, užívám si tu hru náramně. Teďka tady hodit popit ze tří částí, ten skládat takhle, ježiš, já neumím ani skložit. Let's go. A jdu poklikat, to je úžasný sakra. Má to být antistresová hračka, já nejsem nějak moc ve stresu, o, tady máme ovoce. Ty koko, tak tohle ještě lepší, tohle je ještě daleko lepší, ty vogo. Stres out, tady mám linku stresu, ale já nejsem nějak vystresovaný, takže tohle by mě mělo z toho stresu úplně zbavit. Ježiš, já tady všechno poklikám a zbavím se mého stresu na maximum, ježiš, to je tak úžasný to poslouchat, ty kokos. A do toho poslouchat i můj hlas, já to ještě sjedu, já už sice jsem o stres přišel, nevím, ty kuličky jsou docela naštvaný. Tady tahle je taková kyselá, to je taky kyselá taky a ty jsou docela happy, takže já jdu na další popit. Yes, jdu s vámi na další popit, ho tady poklikat. Tak a popite, připrav se, jo, tady teďka tady má takovou kouli uprostřed, nebo jako jaký kruh a let's go. Zatím se mi asi sakra nejvíc, už je tady, to je zmrzlina, nebo to je nějaký shake? To je nějaký shake možná, zatím se mi asi nejvíc líbil jakoby ten popit z těch ovocí, jako co tam byl. Ten byl úplně, fakt jako... Úplně super, no jo, fakt se mi to kliká dost skvěle, co tady tohle sakra za popit, já třeba popravdě ani nevím, kolik druhů těch popitů je, ale myslím, že jich jako popravdě je strašně moc, ty kokos, nevím, kdo to všechno vymýšlel, kdo těch druhů udělal tolik, jo, takže jak jsem říkal, napište mi, au, tady to skládám ty kokos jak nějaký pucle, že mi do komentářů určitě napište, který popit máte doma, jo, třeba si ten svůj popit i v tomhle videu uvidíte, jo, to je vysoce pravděpodobný, hele, to je sova, to je sova, který nemůžu ani poklikat oči, tak ji vezmu tady, jen poklikám jenom její maxi tělo, oh, moly. Tak pojď, ježiši. Mně se líbí, jak tam je ten efekt toho, že to praskne a dělá to úplně jiný soundy než ty klasické popity. To je super, no a já už jsem se zbavil všeho stresu. Ježiši, abych to dokázal klikat pořád, já bych vážně reálně chtěl spíš tenhle popit, než ten, co máme všichni doma. Třeba někdo z vás má tenhle popit doma. Jo, jestli má jako někdo z vás tenhle popit doma, tak jako mi ho můžete vyfotit na Instagram. Nebo dámy pánové, vyfotíte mi váš popit, jaký máte doma na Instagram a pošlete mi ho, anebo mi tam označte, jo. Tady máte můj Instagram a já vám to klidně přesdílím a vyhodím vám, jaký mám já popit, jo. Takže se takhle propojíme, ok? A jdu tady udělat tuhle raketu, jdu poklikat popitovou, protože ta raketa je hustá. Hop, ještě ty dvě. Level 12. Je mi reálně zajímalo, kolik jako. Hele, to je nanuk? Ne, jo, to je nějaký nanuk. Je mi reálně zajímalo, kolik tady těch může být, jakoby těch levelů, těch popitů, jo. Jestli jako v každém levelu je fakt vždycky úplně jiný popit. Jest, to je nějaký ovoce, vypadá jak jablko. To vypadá jak apple. Oranžový sakra. Žlutý apple. To je dinosaurus, ale tohle já sakra nemám, tohle dinos. Mám nebo nemám, počkej. Ne, já mám úplně jinýho dinosaura. Tohle taky dinosaurus, ale já mám úplně jinýho dinosaura, takže bohužel jsem si svýho dinosaura ještě nenašel, ještě super. Hop, to se mi, fakt se mi to líbí, ty vole, já jsem strašně dlouho hlavně přemýšlel tím jako, nebo hledal jsem to nějaký smysl a už jsem ho našel. Dinosaure, tak já ti poklikám celý bády, jo, celý bády ti tady poklikám, let's go, brácho. To je hovno, to je facebookový hovno, ale bude nás hnědý, Jsem rád, že jsi prdla a tohle je kytara, to je kytara, kámo, zatím to všechno poznal, tím nic takový debet, že bych nepoznal, co tady mám všechno za popity. A konečně normální popit, který má
grády, který má totální grády, protože tenhle popír je fakt úplně awesome. Šiši. No jo. Klik, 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 klik. A můj stres je zase pryč. Tak ale já nejsem vůbec vystresovaný, ale proč mi to vždycky hodí ten antistresový popit, no jako všechny jsou antistresový, že to je super. Jaký útvar k nám půjde, hele, to je kačenka, který poklikám celý báry a hned se jí zbavím, ale já bych chtěl sakra najít tohle dinozaura, tohle bych tady vážně chtěl mít v téhle popití hře, ale nevím jestli jako se mi ho tady povede najít. By the way, myslím, že jsem tam viděl, že to má mít kolem 700 levelů, ale ty kokos, tak to bych otvíral ty popity do večera. To bych klikal ty až do večera, bych se uklikal normálně, ale hlavně zase bych byl jako vyčilený, antistresovaný jak něco, jo. Hele, tričko. To se skládá trochu jinak, to tričko. Yes, to je jaký DIY triko. Tohle je, kočička s mašličkou a s vouskami asi, yes, ale kolikže změnili barvu ty popity. Ale to je perníček 100% z toho. To je perníček ze Shreka. I když to asi perníček nebude, to je prostě nějaká ráno postavička, ale my jsme, no takhle. Ale oči, nice, počkej, klik. Ježíš, tak tohle, bože, tak tohle ještě víc super, jestli si myslel, že tady může něco být super. Reálně, jak na to klikám, tak mu otvírám oči. Takhle, ježiši Maria, jak já tady tohle budu asi otvírat ty vole už po zbytek tohle videa, protože sice já můžu jít dále, ale a teču na to, to je fakt nejvíc cool. To je úplně totálně cool, jak se otvírat oči. Ne, já si chci na další popit. Já si chci pát tady za další popit, ale tady je jednorožec. Tady unicorn, klik. Yes, můžeme tady poklikat unicorna, ale nemá vůbec barvy toho unicorna. Co je tady tohle za ovoce, nebo jestli to teda je ovoce, to je možná citron? Možná to bude citron, jo, ale nevím, op. Mám těch popité. Konečně! Mám ho, reálně, mám toho dinosaura, kámo, reálně jsem ho našel, akorát jiná barva, tenhle dinosaurus, ten jo, a teďka tady, yes, mám ho tady, tak je, tady v téhle hře, akorát prostě jiný barvy, úplně, kámo, přímo je to on, jo, přímo, je to ten dinosaurus, tak s toho mám, kámo, rád, že jsem ho povedl najít, nakonec, ježiš, tak to je super, prostě, akorát, já mám krásnější barvy, jo, já mám víc cool barvy, prostě, než byl ten v té hře, jo. Neříkejte, že ne, jo, já 100% mám víc cool. Ale aspoň co mi ho tam povedlo najít. Tady je nějaký šnek rád poklikám. Já bych chtěl ještě zkusit jednou ty víc cool satisfying popity, jestli tady budou. Kde je poslední kulička tady? Jestli tady ještě budou. To je rugbyový míč. Super. 100% jste tady, jo, solární systém, ten si dám solární, aha, to jsou planety, to je země, ježiši, to je úžasný a cool zároveň, jej, no jo, já vás tady poklikám, jak se mají z toho radost, že takhle klikám krásně, to vypadá jak douč trochu, a tady spí ještě ty popity, tu, no jo, a jsem vyantistresovaný jak něco. Dámy a pánové, díky moc, že jste tohle dokoukali. Doufám, že vás bavilo, jestli vám podpořilo lajkem, odběrem či sdílením a u dalšího videa čus.